Ahoj, já jsem Johnny Valda a tohle je Movembertek. Prostě vážné video. Děkuji Pedrouškovi za nominaci, protože taky pěstuju kníra a podporuji Movember. Vždycky jsem si myslel, že Movember je svátek, kdy se nejbližší kámoši sejdou, nechají si narůst kníry a tak prostě chillujou. Vždycky jsme to slavili s klukama, že jsme si dali společnou výřivku. Ale pak jsem zjistil, že Movember je úplně něco jiného. Zjistil jsem, že po celý listopad si můžeš pěstovat kníra a dá tak najevo, že držíš Movember. Movember je boj proti rakovině prostaty. Je to vážnější než naše chlapská nemoc rýmička. Já osobně nejsem tak bohatý jako Pedro, ale přidal jsem se k němu do týmu a přispěl jsem nějakou částku. Ty to můžeš udělat taky, anebo si prostě jenom vypěstuj kníra. I když už víš, co to je Movember, tak klidně můžeš se svými přáteli chillovat, anebo si dávat společnou výřivku. Je to úplně jedno. Knírek je taky hodně antisexuální, takže během listopadu si moc nevrznete. Ale děláte to pro dobrou věc, tak pěstujte kníry. Na závěr bych chtěl nominovat Terry, Gabču a Domču. Prosím, vypěstujte si pěkné bobry, pak je sestřihněte do tvaru kníra a pošlete mi ty fotky. Díky. Já jsem Johnny Valda a držím Movember. A ještě něco. Knírek šimrá.